Zase tady máme vzácnou návštěvu 184, šestikolovou mašinu z SD dopravy. Veze těžký nákladní vlak plného uhlí. Ani jestli bude jim postrk, to asi těžko. A je to zajímavý. Nemá postrk, nemá. Teďka se kouknu na toho hada dlouhýho. Jak to projíždí přes ty všechny výjibky, se pěkně tam, je to zajímavé.